Takže nazdar lidi, já vás vítám u tohohle videa a v dnešním videu jsou to aktualizace, jsou noví Švédi a strašně moc tady lidi, kteří si koupili takový ty starý. Jak vidíme, lidi tady v ohradě mají, tady ta světlý je, tady s tím, jak běží teďkon, a je potom takový černý. Ale já si chci koupit takovýho černýho a jsou ve Fortpintě. Mám se za menší legy ve Fortpintě a ve Veledale. A no, nevím od jakého jsou levelu, ale jsou úplně cute. A strašně se těším, až budu mít starcoiny. Nevím, kde budu mít, ale vím, že budu mít. Ale s ním budu chodit na, jestli budu mít nějaké kamarádky, ty koně, takže budu chodit na jedy účty a budu se je zkoušet ty chody. A tak, jestli jsou fakt dobrý, ale... Vidím, že toho černého nemá skoro nikdo, nevím, jestli je špatný. A asi nejvíc lidí má toho bílého, takže já nevím, jak ještě si koupím. Já jsem je neviděla ještě na hře. Viděla jsem je jenom na Star Stable, jo, takže hihihi. Takže. Mluvám se. Musím se napila. Omlouvám se, kdybyste v pozadí slyšeli tátu nebo Jindru, protože jsem táty a... Proč to trvá tak dlouho? Pane bože! Dobře, jsme tady. Lidi, já se nebudu koukat. Ježišmarja. Takže jdeme na to. Takže jako, bříško dobrý. Zasek cute, zadek sexy, ružičku kaž. Tady dám se kouknout na ty statistiky. The snow was sweet. Ježi! To je tam patřete! Ježišmarja! Já jako psychicky jsem normální, jo, ale jako oni jsme rozumělí. Pane bože, no tě potřebuju. Takže tady to je spálení 6 z 10. A teď jdeme do Veledale. Tady to je 6 z 10, jo? A myslím, že ten šerem bude mít 10 z 10. Ne, jsem si tak jistá, protože na video byl úplně libovej. Nebo si koupím všechny tři. Já nevím. Ale hodně lidí má toho, co bylo ve Fortpintě. A teď konec je ve Veledale, ale takového bílýho, dala mi se říct. Ale černého jsem ještě neviděla teda u nikoho, což mi přijde docela výhodný, že ho nebudu mít nikdo napsá, že ho budu mít všichni. A mám se, že nemám set, protože mám jenom hnusný set. Jsem si s kamarádkou hrála na nejhnusnější set. A bohužel to dopadlo strašně. Ježiši Kriste, ne! Ne! Dobře, jdeme k tomhle bílý. Ty jo, lisinka růstu. Zadek rostomila. Jako ta hlava je fakt úplně hustá. Jo, level 8, to je dobrý. Prosím, zvedni hlavu, koni. Co ten děláš? Koni? Halo? Oh my god, ježiš, ten je tak rostomilý tak. Jaký máš oči? Jaký máš oči? Fialový máš oči. Oh, Igres, zvaň. Ne, já jsem na něj ještě nekoukala, dobrý. Igres, je prosím pryč, pak si dělám zase s Igres. Oh. Oh my god. Zvení. Tu hlavu. Halo. Ježišmarja. Já taky nevím, jaký bych si koupila, kdybych měla starcoiny. Počkejte, já se na ně musím kouknout takhle. Jako pohledově se mi líbí oba. Jako velikost mají hezkou, zadek mají hezký. Tady ten jako černý hezký zadek. Jako... Ale měla bych mu asi hřívu.
No, Nortek super. A co ty? Zadek rost. No a ta hříva mi tam trošku nesedne k tomu koni, ale OK. Je. Mám žádný dům. Já nevím, jak bych si koupila. Lidi, mi se tady tam líbí, že strašně hezky detailové, jo, jako i hezká lisinka, to jo, ale nic vědle, ono tak roztomilo. No teďka jméno, že jo? Jaký by se mu dala jméno? Asi Gold? Gold určitě. Gold Dream, jako zlatý sen, nebo něco takového. Škoda, že tam nejsou barvičky. Lidi, napište mi do komentářů, jestli tohoto bílého, no v podstatě bílého, anebo tohoto černého. Já nevím. Ale oni jsou oba tak hrozně hezký. Já se budu kupovat tohle. Lidi měním názor, jako oni tam byly jenom tady ty dva. Takže ještě popřemýšlím jméno. Ale asi Gold Dream bych mu dala. Jo, takže lidi, doufám, že se vám tohle video líbilo. Tohle byly aktualizace, takže já to ještě ukážu tátovi a přemluvím ho na Starcoiny. Já se s vámi loučím a ahoj u dalšího videa. A myslím, že to bude můj nejoblíbenější kůň.